Projekt Drakiáda je součástí celoročního plánu aktivit v projektu Start, inkluzivního vzdělávání v Klášterci nad Ohří, který je spolufinancován v rámci operačního programu Vývoj, výzkum a vzdělávání ze zdrojů Evropské unie a státního rozpočtu České republiky za podpory zřizovatele škol města Klášterec nad Ohří. Drakiáda mateřských škol se připravovala na všech mateřských školách v našem městě. V průběhu minulého týdne děti vyráběly dráčky a draky v mateřských školách s paní učitelkami, ale také a to hlavně s rodiči. Počasí se trochu pokazilo, ale na vše byly paní učitelky připravené, hokejový klub Klášterec jim zapůjčil tělocvičnu. Dračí dráha v tělocvičně nahradila pouštění na louce či kopci. Odměněny byly všechny děti za svého vyrobeného draka.